tady máme modelku a Bára byla dneska hrozně šikovná, že nám někde spadla a udělala si odředinu, no? Takže trošičku nám to krvácí, je v tom spoustu špiny, tak teďka se to pokusíme nějak ošetřit. Takže ošetříme to, tak umyjeme, máme tady špinu, že jo, spadla, otřela se nám špinu do silnice třeba nebo tak, takže umyjeme, vydezinfikujeme a ošetříme krycím obvazem protilátka. Takže si dáme mydlo a kartáček, namydlíme ten kartáček a takhle lehce z toho ty kamínky a všechny ten bordel, co to má, tak z toho dostaneme. A už tam nemáme žádnou špínu, takže nebudeme mít žádnou infekci, nic. Chci mu oběnadlo a celý to stáhnu, aby to nespadlo. Jde to, co? Tak, no, už to máš skoro. Tak, pojď ještě, tak. No, vidíš to, tak. Jo, dobrý. Aby neupadla, co kdyby odbyla. No, protože se jí může udělat špatně, že jo? No, Ležet. A nebo sedět. Ne, cít na ten lokat. Tak ho chytnete a prostě ho roztrhnete. Ale jenom kousek, jenom do půlky, jo? Jo, to přivozilo, to jsem musela. A to je jenom jako to asi není takhle. A tady to by bylo zavázat. To jsme teďka nabarvili, nějaký pěkný barvičky. A co myslíte, že tady u sebe nosí? Co mají u sebe? Tak třeba policie. 158. 8. Jo. Andrej nešla, a teď vám řekne, co s ním dělá. Halo, paní, slyšíte mě? Slyšíte mě? Neslyší mě, nereaguje. Tak zjistím, jestli vůbec žije. A zjistím to tak, že jí naměřím puls. A teď si to všichni vyzkoušíme. Jak máte tady ohryzek, tak si udělejte 2 krůčky. Já to slyším v srdce. No, vidíš? Všichni to cítíme, jak nám to ťuká. Jo. Dáme dopravu, prostě jí ohne. Chytneme za rameno a chytneme ji. Tak. Tuhle tu volnou ruku, co máme, tak dáme pod hlavu. Zakloníme a otevřeme pusu. To je všechno.